Zdravím vás, dámy a pánové, u pondělního videjka a dneska se spolu podíváme, jak Češi umí řídit na českých silnicích. Každopádně bych vám chtěl předem poděkovat za vaši podporu, lidi se neskutečně skvělí a neskutečně si toho vážím. Opravdu, díky moc. Každopádně to dále neprodlužujme, mé jméno je Frajer, dejte si něco dobrého v pití, případně k snědku a můžeme začít. Hezkou zábavu. Jsem agresivní řidič. Agresivní řidič, jsem nasilnej, že jsou na cestě i další lidi. Jsem agresivní řidič, poznáš mě tak, že ve svět mi dálkový vidíš. Takový hezký song na úvod prostě. Jak on je agresivní řidič, jako on se tak jenom jmenuje, ale agresivně nejezdí. On prostě jenom využívá situace, kdy má na to právo samozřejmě. Není tak, že by byl agresivní vyložený a dával si to na YouTube. To si myslím, že by si ani nelajzl. Jasně, dělníci prostě na cestách, to je to nejhorší, co se ti může stát. Pěkný Mini Cooper, ta sportovní úprava. A už to valí. Jasně, další oprava. Zúžený pruh tam byl, ale typek si vytvoří nový. Taková ta normálka. Pánové kašlou na přednost. A tak to je halus, že se ti tohle stane, že ta policie si tě nepřijme jako s takým autem. Jinak policie České republiky musí dodržovat také silniční zákony, takže tohle byla halus. Pravý pruh je pro pomalá auta, jako mám třeba já, bude se mi jde rychleji než ti vlevem, no. Tak to je smůla. Tak je tam stopka, takže paní určitě musí zastavit. Já jedu, čau. Ale měl zastavit správně, jako stál už před ní, ale měl by tam zastavit ještě správně, ale tak. Asi nechtěl čekat, spěchal. Je to taková ta vina pade na pade. Ojaj. Typek na motorce, nebo babeta, nebo co to je. Do dálky to nejde moc poznat, ale kvůli němu se to takhle táhne, no. Bohužel, no. Jak pro ty z vás, co nemají řidičák, tak žlutá čára je vždycky nadřazena bílé, to si zapamatujte. Když to opraví na silnicích a máte tam prostě žluté pruhy, vždycky se soustředíte na žluté pruhy, nikdy ne na bílé, ano. Samozřejmě jenom v tom úseku, kde jsou ty žluté, jako zvýrazněné. Dává se to většinou, když se opravují třeba silnice, případně se tam dělá nějaký záchranářský pruh nebo něco, nebo nějaký vedlejší, po kterém máte jet. No. Ale automaticky žlutá je prostě nadřazená bílé, to si zapamatujte. Jasné, typek jede trošku pomalej, je tuší cesta předjelo. Tady před vesnici je to samé, takže taky to tak dělám, jako když Korez jede pomalu a já potřebuji jet rychle, no, tak je to sorry. To je normálka. Asi mlhovka v tomto případě, ale ty mlhovky jsou fakt hnusné. Pěkně, no typek prostě blinkr, že odbočuje a jel si rovně jako pohoda, však to, že to se neřeší, ne? Ani zavolejte si tu kočku. Bůh ví, jestli je její vůbec. Je to kamion, jako bohužel, s tím neuděláš nic, on si myslí, že může všechno. Jako, tím ani nepočítej. Typek parkuje asi, nebo co? No ne, jako kde jsi to zastavil, pro boha? No jasné, jako tam se neměl vůbec co zastavovat a ještě tam s takhle mácha rukama, jako co si myslí. Neosvětlené, svek prostě, tak to, je to jenom Tatra, ne? Ježíš. Nějakým zázrakem jsem ten blinker zahledl a nepředjel ho. No tak jako klobouk dolů, že si to všiml. No, taky. No comment. Paní, trošičku promile, někdo slavil večer? Já si myslím, že tak minimálně půl promile byste naměřila s touhle jízdou.
neuvidíme, no. Tak ukáž, nadjezd. Na dálnici ukáž. Blinkr, pojď. Měl bys ještě jeden blinkr, do levého. Nic? Tak nic. No, co blázníme? Halo? Vitamíny útočí. Moje lékárna se zjistí. Jsi debil. Ne, to je lékárna CZ. Idioti klasicky už spoukruvač. No jo, to většinou tohle bývá při pátku, no. Ještě, že ve městě nám zotovili obchvat, takže já už využívám jedině obchvat, ale teďka jak to přimrzává, tak je to ohubu, jako no. To bohužel. Tím se jako musíme už nějak smířit. No jo, no, keď se darí, tak se darí, no. Netrpělivý řidič před ním, tak ukažte co. Oni chtěli druhým výjezdem vyjet hned, aha. No tak to chápu, že se tam takhle vecpali a že toto. No jo, no. Prostě kruháče. Tak teď si to rozjedou krásně, no a typek v protisměru, proč ne, že? Cože? Cože? Čekla to, že by? Typek si to krásně lajznul. Lidi, pro boha. No je páteček asi, tohle bylo točené přes pátek, to je normálka. Pěkně. Taky stradí si ona chodí. Sama tě radši jezdí na cyklostezka, to boha. Záběry od fanoušku, dámy a panové, tak ukážeme, co nám fanoušci natočili tohoto kanálu. Už teď se fokusuju na to bílé auto, tady něco bude. Blinkr nic, jo, blinkr dala, ale bohužel se nepodívala, si nepodíval do zrcátka, bohužel. Zrcátka jsou jako základ, to vás naučí i v autoškole, jo. Na zrcátka si fakt dávajte pozor a sledujte je bedlivě, protože to je to nejdůležitější, to zrcátko rozhodne, jestli tam vyjedete nebo ne. V pohodě, zacpěte tu křižovatku v klidu. To bude tady kruháčik, ano, ukáž, na dyžišti a ten mu tam vyjede, ne? Jež, jako nic, absolutně nic, jako no. Bože můj, z některých řidičů je mi fakt zlé, jako no. Pohoda, přes plnou, přes zebru, je v klidu, ne? Tak co, paní v Peugeotu? No, brzdi, ano. Ano, zabrzdi. Jako ona si přibrzdila podle mě z toho důvodu, že nevěděla, jestli tam bude ten připojevák nebo ne, protože někdy bývají sjezdy na dálnici bez těch připojeváků, takže se nedivím, že si radši přibrzdila, a když viděla, že tam odpočívák je, tak už pokračovala dál. Za mě jako je toto v pořádku, jako radši si přibrzdí a má jistotu, stejně tam měla ceduli dát přednost v jízdě, takže jako co. Za mě jako úplně v pořádku, radši si paní dala pozor. Přes se ukřižovatku to tam objel. Tak typek už je pěkně rozjetej, takže někdo mu tam vjede. To, jinak by to tady to předjíždění nebylo, někdo mu tam musí vjet, no jasné. No, tak tak. Tak tak, no. Chtělo to ještě vyrovnat. Jako ty si děláš srandu? Ježišmarja, tak vidíš, že tam jede a je na hlavní, ne? Pro boha. Typci mají červenou, jenom rovně je zelená, tak ukáž. A ty si to sjedeš na červenou a vjedeš tam borcovi, no jasné, jasné. Prostě vidíš červenou, tak stojíš, ne, pro boha, to je taky problém. Ou, oh, ou, oh, no tak to bylo nepříjemné. To věřím. Jasně, jako jde se ani nepodívá, jde rovnou do cesty, to je normálka, jako já už jsem na to zvyklý. Naštěstí platí takové to pravidlo, že pokud toho dotyčného přejdete mimo přechod, tak se vám jako řidiči nic nestane. Pěkné místo na zastavení, v pořádku, tady ti určitě někdo zastaví. Ty ježiši mladý. No pozor, on tam chce zaparkovat. Prosím, si děláš srandu, ne? Uhni mu, proboha, ty tam čekáš na někoho, nebo co, jako? Neuhnu. Jako cože neuhneš, uhni.
Borec se ještě opřel o auto, však v pořádku. A teď vytahuje mobil, že se jde vyfotit, že ho srazil, ne? Ty blaho. Běk ho dojel a jde ho zastavit, no. No, tak jakože ten typek na konci, jak tam stál na tom parkovacím místě, jako asi bych zastavil někde bokem a normálně bych mu asi dal přes držku. Jako, na kameře to bylo, takže co? Ty blaho. Jak on se tam postaví, že prostě jako tam teďka parkovat nebudeš, chápeš? Jako tam to nechápeš. No jo, no. Taková menší vsuvička, pokud byste chtěli nějaké videjko z toho, jak řídím své auto, případně co se mi stalo na silnicích, nějaký ten příběh, dejte mi to vidět do komentářů a možná, že pro vás něco určitě natočím. Takže to je jenom taková maličká vsuvička nakonec. Tak a tohle byla kompilace ze silnic českých, bohužel, jak už to tak bývá, v některých situacích bych těm lidem opravdu rád rozbil hubu, ale bohužel některé situace nejsou úplně bezpečné, takže pokud někdo z vás řídíte, tak hlavně opatrně, to samé platí i pro mě. Já se snažím být opatrný, ale nikdy, jak můžete vidět v záznamech, nikdy nevíte, co udělá ten protijedoucí řidič. A to je na druhou stranu zábava, ale na druhou stranu i ten závažnější problém. Každopádně my se už uvidíme dále u čtvrtečního videjka, no a do té doby se na vás budu neskutečně těšit. Takže lidi, mějte se a hlavně ve zdraví. Čus.